Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. V skutku obrovský ohlas měli u vás oba díly rozhovoru s hercem, spisovatelem a moderátorem Jaroslavem Duškem, které jsme odvysílali na sklonku loňského roku. První díl před vánočními svátky 23. prosince a druhý díl jako poslední pořad Kupředu do minulosti v loňském roce, 28. prosince. Hovořili jsme v nich s Jaroslavem o mnoha důležitých věcech, které on kolem sebe vnímá a vidí. Ale jednu z nich jsme přece jen trochu opomenuli a tou je jeho herecká práce. A to napravíme právě dnes. Milí posluchači, v pořadu Kupředu do minulosti vítám dnes filmového a divadelního herce, improvizátora, spisovatele a především spokojeného člověka Jaroslava Duška. Buď vítán. Děkuji, jsem zde. Jaroslave, ty jsi byl opět na Novém Zélandu, byl jsi tam na Českém filmovém festivalu a promítal se tam také film Úsměvy smutných mužů z protialkoholní léčebny, ve kterém ty hraješ v tom filmu. A hraješ tam samozřejmě člověka závislého. To je asi okamžik, kdy si při promýšlení této role mohla hodně času strávit přemýšlením o člověčích i společenských závislostech. K čemu jsi došel? Jak jsme na tom? Nebylo to ani při přípravě na tuto roli. Já jsem takových příhod zažil v životě předtím docela dost, kdy v mém okolí kamarádi nebo blízcí lidé zápasili se závislostí na alkoholu a někteří i podlehli. A tak jsem to viděl, jak postupně do toho člověka může vstupovat ten démon skutečný a toho člověka postupně obsadí, jakoby ho prostoupí a podřídí si ho. Většinou to poznáš podle toho, že lidé, kteří podléhají závislostem, začnou lhát, ale věří tomu, co říkají. Oni nelžou jakoby účelově, že by něco tím chtěli získat, ale oni lžou prostě tak, že už to mají v hlavě takhle vylhaný, jako zkreslený. A velmi se zlobí, když je chceš třeba z té lži nebo na tu lež, je chceš upozornit, tak se zlobí. Nebo pláčou, nebo vztekají se, nebo se cítí dotčeni, protože oni opravdu už věří tomu svému konceptu, tomu zvláštnímu bludu démonickému, který je prostoupí. Takže já jsem to nemusel ani tak promýšlet při přípravě na tu roli, nehledě k tomu, že moje role zrovna v tom filmu není toho člověka jako o té závislosti tolik. Já už jsem tam tak jako srovnaný a moje role v tom filmu je člověk, který je z jiné galaxie, je to velitel hvězdné flotily ze souhvězdí Aldebaránu, takže to je takový speciální člověk. Já jsem se setkal i s tím skutečným mužem, kterého jsem tam hrál. Potkal jsem ho až na premiéře filmu, já jsem do té doby se s ním nesetkal. Oni se tvůrci i podivili, že ten člověk přišel, oni říkají, že je velmi plachej, že to je introvert, ale zjevil se na premiéře, šel dokonce se mnou na jeviště, já jsem říkal, no tak když tady je, tak já ho přece představím divákům. Tak jsme tam šli spolu, říkali mi zase tvůrci, on asi nebude mluvit, on je takový plachej, krásně mluvil, byl vtipnej, svedli jsme normálně dialog. A když skončil film, tak za ním šel a říkal jsem mu, a neskazil jsem tě. Protože já jsem ho neznal předtím, já jsem to hrál tak, jako jak mi to Pepík Formánek říkal, že Pepík ho znal, že jo, Pepík Formánek je autor scénáře i té knížky Úsměvy smutných mužů. On si prošel to peklo alkoholové, podařilo se mu se z toho tedy dostat a o tom je ten film. Mimochodem víš ty, kolik lidí se takhle uzdraví? Z těch, co se jdou léčit. Nemyslím jenom z těch alkoholiků. Ti, kteří už jsou ochotní se jít léčit. Kolik myslíš, že se jak trvalé tedy, nebo vždycky se doufá, že trvalé zbaví té závislosti? Já jsem někde četla, že jsou to zdrcující 3%. Ano, 3. To není mnoho. Není to mnoho a je potřeba si uvědomit právě, že ta 3% je zhruba ten počet lidí, kteří jsou schopni se taky zázračně uzdravit, lidí, kteří jsou schopni opravdu život vzít do svých rukou, že to je, není to většina. Jo, není to většina, je to prostě vlastně zlomek, ale ta 3% nebo 4%, to je velmi tajemné číslo. Jo.
Je tajemné, protože se rytmicky opakuje plus minus 3 až 5%, se opakuje v celém tom kosmu. Říká se, že té projevené hmoty jsou zhruba 4%, 3 až 4%, a té neprojevené, o které se říká temná hmota, že je vlastně 96%. A že to neprojevené, to neviděné, jakoby, drží pohromadě tu existenci těch 4%. V těle se říká, přes brzlík prochází buňky a brzlík je jakýmsi strážcem kvality v těle a propouští jenom určitý počet buněk a on propustí 4% těch buněk, se říká. Zbytek prostě neprojde. Jo? A najednou to číslo 3-4%. Máme trojici boží. Se ukazuje, ale tam nevím, jestli je v procentech, ta bude 100%. A že to číslo jakoby naznačuje, že vždycky pro to udržení rovnováhy jsou tu nějaká 3-4% čehosi a 96% něčeho jakoby trochu opačného nebo doplňujícího, trochu jiného, proto, aby to mohlo v rovnováze existovat. To je velmi, velmi zvláštní. Týká se to i nějakých mikrobů ve střevech a tak, že se tam často vynořuje tohle číslo, tohle číslíčko, že máme zatím, že známe asi 3 až 4% vůbec toho, co žije v našem těle vevnitř. Máme popsáno a víme, proč tam jsou ty mikroorganismy a zbytek trochu nevíme, co tam vlastně dělají. Když narazíš na takovou tu záhadu 3-4%, co všechno to ovlivňuje, co si pak počneš tady s tou informací? Co s ní ty jako Jarda Dušek děláš? Jak ji zpracováváš a jak na ní děláš, makáš? No, já si říkám, že naděje tu je vždycky, i když není jakoby 96%. Existuje zdravá závislost? Nebo závislost, která může být prospěšná? A nebo je jakákoliv závislost vždycky otroctví? Záleží, jak přesně bychom tato slova chtěli teda jako chápat, jo. Ale pak, když se opravdu myslí závislost, tak prostě závislost je závislost. To se nedá nic dělat. To je něco, co tě ovládne. To je prostě závislost. Pak je to závislost, ještě to ovládá. A proto já vždycky jsem říkal, pěstujme jaksi proti té závislosti, pěstujme souvislost. Pěstujme vědomí souvislostí. Pěstujme vědomí celku. Když si uvědomíme celek, život, galaxii, harmonii, pak nepotřebujeme být závislí na nějaké konkrétní ulpělé myšlenkové představě. Většinou ta závislost způsobuje to, že věříš nějakému dílčímu něčemu, co ti takzvaně pomáhá. Většinou se to obhajuje tím, že ti to jako pomáhá. Takže ta závislost ti pomáhá. Kuřáci budou svoji závislost jistě nějak vysvětlovat, že jim to něco pomáhá, nevím, se uklidnit, třeba bude říkat někdo, nebo si najít takovou chvilku pro sebe. Jo? Určitě tam každý ten závislý člověk ti vysvětlí, že ten panáček pro něj, když si dá, tak ho to tak jako uvolní, je to uvolnění, že jo. Ten, kdo je závislý na práci, ti bude něco vykládat o tom, jak pro lidi něco dělá a buduje nějaký hodnoty a bude zase vysvětlit. Každý bude mít nějaké vysvětlení pro tu svou závislost, že jo? A můžou být takové ty ušlechtilé závislosti, ty workoholické, že jo? Kdy ten člověk vykonává spoustu věcí, protože chce konat blaho a dobro a teď koná, až má to revma nebo něco takového, protože už se nemůže hnout z toho všeho konání. A nebo jsou takové ty neblahé závislosti. Mimochodem víš, na co jsou nejtěžší závislosti v naší společnosti, co nejvíc devastuje, jaké drogy závislé nejvíc devastují naši populaci? No, jelikož jsem se na to chtěla zeptat, že mi přijde celá společnost závislá, tak to na technice, na službách, na takové té podpoře, která přichází od státu. To bych tak viděla, že v tom teď celá společnost jede. Závislost na technice. No, nejtěžší závislosti jsou na lécích, na alkoholu. Mm-hmm. To jsou nejvíc devastující závislosti, protože jsou to společensky tolerované drogy. Ale jsou to závislosti individuální a pak je asi závislost opravdu celospolečenská. No, dneska je třeba závislost, to jsem se dověděl, že já nejsem na sociálních sítích, tak to jsem nevěděl. Dneska už je měřená závislost
na těch, jak dostaneš ty lajky a oni tvoří dopamin, ten, kdo má ty svoje profily na tom Facebooku a chce tam mít ten like od někoho, tak na to kouká a když dostává lajky, tak dopamin se mu v těle tvoří a on má jako protože pak je oceněný člověk. Pak je závislý třeba na lajcích. A ne na odbornících, ale na lajcích, že, jak říkáme. No, takže ty si můžeš vytvořit, protože závislost je trik mysli. Že jo? Mysl tvoří nějaký trik s tebou a myšlení s náma svádí takovou zvláštní polemiku, hru, že se snaží si podřídit život. Jo? Život je něco, co není podříditelné ničemu jako fenomén. Ale to myšlení s ním svádí takový takový pokus si ho jako podřídit, ovládnout, zamknout ho do nějakých přihrádek, do ohrádek, do nějakých jako představ, definic. Jo? A on se zase vymkne ten život, on zase něco provede. Ta civilizace prostě skončí jednoho dne, že jo. Jako pořád něco dělá, pořád chce oklamat život, tvoří a jednoho dne se zboří a pak zase vznikne nová. A život běží dál. Život běží stále dál a dál, ale ty myšlenkové systémy, ty různé závislosti, jak si se snaží pořád s tím svádět takový zvláštní zápas. A to já považuji za ten kosmický vtip. To je to, co na tom sleduju, to, co mě baví. Takže ty závislosti mohou být prospěšné tehdy, kdy si je uvědomuješ. Mohou být prospěšné v momentě, kdy najednou uvidíš tu hru. Ty uvidíš to, jak se to hraje. Ty najednou uvidíš to, že jsi třeba závislá na tom, aby ti někdo řekl 5krát denně mám tě rád, nebo nějakou takovou, protože ty sama jsi to zapomněla říct. Že? Kdyby jsi to řekla sama, tak to po nikom nemusíš chtít vůbec. Jo? Ale ta závislost na něčem vnějším znamená ztrátu kontaktu s vnitřním božstvím, s tím pokladem. A když my ztratíme kontakt s tím pokladem, s vnitřním božstvím, tak zvyšujeme svou závislost na nějakém vnějším potvrzení své existence, jo? Které ve skutečnosti nepotřebujeme vůbec. Žádné potvrzení nebo oprávnění k tomu, abychom existovali. My tu jsme a to stačí. Tak to je. To je život. My nepotřebujeme ještě dokazovat někomu, že máme právo tady zůstat, ale ta závislost třeba, hodně závislosti je na myšlenkových systémech. Na tom vlastně je nejvíc závislostí a ty jsou tak skryté. Teď o tom Bruce Lipton tady mluvil, když tady byl 13. října, tak měl celodenní seminář a právě mluvil o tom, že my jedeme na ty podvědomé programy, na kterých jsme úplně závislí a vůbec o nich nevíme, protože je považujeme za tak přirozenou součást naší bytosti, protože je to od dětství, je to od začátku, pořád to jede, že si neuvědomujeme, že jsou to vlastně automatizmy. Uveď příklad, prosím tě, jaká myšlenková závislost? Jakákoliv myšlenková závislost. Jakmile budeš věřit nějakým myšlenkám, tak třeba uvěříš tomu, že nemůžeš jíst maso. Třeba. To je jakoby myšlenková závislost. Že se staneš něčím, kdy máš pocit, že je lepší toto nedělat a tam to dělat a věříš tomu a začneš skrze tento systém myšlenek posuzovat ostatní. Jak můžeš ještě jíst tohle, prosím tě, vysvětli mi to. Jak to, že si ze žaludku děláš hřbitov? Můžeš mi to vysvětlit? Jak můžeš, a teď se to stupňuje, že jo? Můžeš začít tak, že vyřadíš maso a máš myšlenkovou závislost na tom, že jsi vegetarián. Začneš to opakovat, budeš to říkat. Pak postoupíš dál, budeš vegan. To znamená, vyřadíš ty živočišné věci, že nebude tam vajíčko, nebude tam sýr, nebude tam mléko a už i ten vegetarián pro tebe je takový jako zpozdilej trošku. Jako. Nechápe to, ty myšlenky správně. Stalo se ti to? Ale ty můžeš se z vegana stát, že budeš třeba frutarián. A začneš jíst už jenom ovoce. Protože budeš vědět, že ty ostatní, co jedí ještě něco jiného než ovoce, například zeleninu, jsou dost jako mimo. Jo? Protože zelenina ve skutečnosti veškerá na planetě, kterou víme, je uměle vyšlechtěná. To je všechno vlastně jeden typ zeleniny, ze kterého vyšlo brokolice, zelí, kapusta. To je původně jedna zelenina, ze který se jakoby takovým klonem tvoří něco jiného. A to už nechceš jíst, protože to už je takový celý umělý ta zelenina a budeš jíst jenom nějaký divoký. Pak začneš už jíst jenom třeba budeš vožírat stromy a loupat kůru z nich a kousat, protože dospěješ k tomu, že to je to nejlepší, co můžeš. A pak budeš vegetariánem. Dojdeš tam, že nebudeš jíst vůbec. Že zjistíš, že všichni, kteří jedí, jsou mimo. Protože už to je chyba gruntovní celá a jediné správné je, a pak už můžeš diskutovat, jestli pojedeš na dech, nebo na sluneční záři, nebo na čistou pránu kosmickou a i to může být velký jako rozdíl a budeš věřit těmto myšlenkám a budeš věřit tomu, že to tak je a budeš to učit a budeš to prosazovat a budeš skrze
tento systém myšlení posuzovat ostatní lidi. Nebo se staneš katolíkem a nebudou se ti líbit muslimové. Nebo se staneš muslimem a bude ti podezřelý, já nevím kdo, nějaký buddhista. Ale proč si to děláme? A proč protože uvěříme těm myšlenkám, to je ten for. Ale dřív lidi mi přijde, že nebyli tak náchylní k tomu spadnout do jakékoliv závislosti. Jak dřív, myslíš? Řekněme, já nevím, když se podíváme do našeho středověku, tak byli rádi, že něco mají k jídlu a tím pádem neměli jaksi potenciál na to přemýšlet, že nebudou jíst třeba maso, že jo? Jasně. Na jednu stranu máš pravdu a na druhou stranu si uvědom, že ti lidé vždycky byli ochotní zabíjet jiné lidi ve jménu nějaké myšlenky. Vždy byli závislí na myšlence a šli zabíjet jiné lidi ve jménu myšlenky, ve jménu spravedlnosti, ve jménu něčeho prosazení správného řešení. To znamená tento fanatismus, tento propad těm myšlenkovým systémům, to jsou celé dějiny válek. A to bylo pořád. To znamená, dneska je doba, kdy už lidé nejsou tak ochotní úplně se jít zabíjet navzájem, jako dřív. Není tak snadný dneska přesvědčit jakoby dav a říct, pojďte, jdeme zabíjet jiný, půjdeme na Němce a budeme je tady jako hubit. Úplně to nejde. Můžou to být nějaký bojůvky, nějaký skupinky, ale obecně už to uděláš hůř. Stalo se to tolikrát. Tato evidentní závislost na myšlenkových konceptech vedla vždycky k tomu krveprolití. Ve výsledku vedla k tomu, tak se pálili čarodějnice. Proč? No, protože jejich myšlenkový systém byl jiný než myšlenkový systém těch, kteří věřili tomu, co je správné a co je špatné, tak se prostě upalovali ženský. A bylo to. To už dneska jde hůř. Dneska to jde v rovině určitého jakoby, jak se to říká, toho vyhoštění, vyobcování, že vědci třeba vyobcují vědce, který nemá ty myšlenky, ty správné, jak by je měl mít, tak oni ho diskreditují, neotisknou mu články, nebude mít ty svoje koeficienty citací, budou ho zesměšňovat, budou psát o něm nějaké věci, ale neupálej ho asi na hranici dneska. Nejde to až do této míry. To znamená, ty způsoby jsou rafinovanější, dál nějakým způsobem přežívají. No například závislost na vědeckém myšlení. To je závislost velmi silná. Lidé věří tomu, že znají správný názor, vědci, ačkoliv dobře vědí všichni vědci, že se pořád mění ty názory a že se pohled vědecký obměňuje. Že prostě neustále se vyvíjí. To znamená, každý ví, že se to stejně změní, nicméně zrovna věří tomu, že v tu chvíli on to ví správně. A dokud ho někdo nepřesvědčí, že by to mohlo být nějak jinak, no tak se ten druhý člověk prostě mýlí. Jo? A vede se třeba polemika, odborná polemika, se vede do té chvíle, než ten, co tam pořád nejdřív je považován za blázna, pak se mu všichni smějou, že říká nějaký úplný jako hovadiny, pak zjistí, že na tom něco je a za pár let se z toho stane nová doktrína. A ta zase je pak narušená dalším způsobem. Protože život nikdy nedovolí, aby byl zamčen do strnulých myšlenkových schémat. To znamená, třeba krásně vidíš, když si jakákoliv debata odborníků na nějaké téma nebo politiků na nějaké téma je prezentací myšlenkových závislostí, protože ty vidíš, že ti lidé se nepřišli dohodnout. Oni se nepřišli vytvořit novou myšlenku. Naslouchat si, vytvořit nový závěr. Že tak pojďte, sejdeme se a vytvoříme společné nějak. Ne, oni se přišli navzájem přetahovat a přesvědčovat o svoje jednotlivé myšlenkové závislosti, kterým prostě uvěřili. A ve všech těchto debatách to máš nabíledni očividně. Jo? A pak to můžeš mít takových těch, jestli máš nosit tyhle boty nebo tamty, nebo jaká je dieta správná. Dietáři jsou super na to, aby si se setkala se skupinami fanatiků, kteří všichni to mají vědecky potvrzeno z nějakých chemicko-technologických laboratoří, že buď to musí jíst tuky a nesmí jíst cukry, nebo naopak musí jíst zeleninu, nebo jiní mají potvrzeno, že musíš jíst raw a nesmíš to vařit, a jiní mají zase potvrzeno, že to musíš vařit, protože se to potvrdilo. A takhle můžeš myšlenkově neustále zápasit o cokoliv. Já mám dvě věci. Jedna, která u těch válek si myslím, že ano, myšlenky byly chápány jako beranidla, ale ve výsledku, ať se podíváš na jakoukoliv válku, tak šlo vždycky o území a o nějaké zdroje. No, ale ono to tak asi úplně není. Těžko říct. Vždycky tam jde vlastně o jakýsi zvláštní, mystický pohled, který je tím motorem toho, proč k tomu dochází. Jo, touha změnit lidstvo, vytvořit čistou rasu. Tam nejde o žádný území. Tam jde o to, že konečně to uděláme.
A mají speciální kosmogonii, mají zvláštní poradce kosmický, mají astrology, který jim radí, kdy mají vykonávat jednotlivé operace. Je to celý prostoupený velmi zvláštníma konsekvencema, které tam zatím jsou. A ukazuje se, že patrně, kdyby šlo o to území, no tak prostě by někdo to území dobil a bylo by to. Světovládné. Ale tam jde o určitý... Proč Hitler začal jezdit vpravo a ne vlevo? Proč měli auta najednou jezdit vpravo? Jak to, že všechny... jezdilo se vlevo, všude. Co to bylo za nápad? Máš vysvětlení? Šlo mu o území? Šlo tam o území? Nebo šlo o prosazení nějakého typu myšlení, typu názoru? Jo. To krásně vidíš, když jsi na Zélandu, jezdíš vlevo. Když jsi v Austrálii, jezdíš vlevo a kladeš si tu otázku, proč on to potřeboval jako přehodit. Jako, když to nebylo asi snadný najednou to změnit. Teda, proč chtěl si podřídit tohleto? Jo. Budu nad tím přemýšlet. No, a to je ono. A pak najednou zjistíš, že tam velmi často je nějaká zvláštní ještě osobní pohnutka, která ty jednotlivé vůdce popohání, ať je to touha po pomstě osobní, protože bratra zabili, nebo ho neprávem někde popravili a teď ten Lenin tam něco chce, protože má tam tu dávnou jakoby vzpomínku. A teď zjišťuješ, že ty lidi často žene nějaká osobní emoce. Nebo jenom to, že byl nedostatečný jako dítě, nebyl přijímaný dostatečně okolím a touží prostě prokázat. Jo, tam je tolik tak prazvláštních jaksi situací a emocí. A to, o čem psal Jung, že ten archetyp se najednou vynoří z té hlouby a on vynese tu sílu, která najednou je schopna oslovovat ty davy a davy zatím běžej, ačkoliv kdo se na to kouká zvenku, řekne, no tak to je nějaký křikloun, prostě ten tady nemá šanci vůbec někoho oslovit. Ale najednou, co si v tu chvíli v tom místě rezonuje. Jo? A zarezonuje něco a tam se zaútočí na nějaký resentiment myšlenkový. Jo? A ten resentiment myšlenkový začne pracovat v těch lidech. Takže začneš jim říkat, musíme se nadechnout, dusíme se, nemůžeme dýchat, je potřeba svobodně dýchat. Mluvíš teda k porodnímu traumatu. A ty lidi to nevědí vědomě, si to neuvědomují, ale všichni řeknou, je to pravda, jako dusí nás to tady, potřebujeme. A uvěřej tomu. A to je ten neuvěřitelný trik myšlení. Ti lidé uvěří tomu, že tenhle člověk jim to umožní. Oni tomu uvěří a jdou za ním. To je tady taková legrace. To je ohromný kosmický vtip. Zahučel jsi ty osobně někdy do nějaké závislosti? Že jsi ji pak rozkryl? Jak ty znáš to, nikdo vlastně skoro neví, jestli tu závislost má nebo nemá. Já jsem neměl potíže, že bych s něčím jako zápasil. Že bych si musel říct, tak to už ne, tohle to nebudu dělat. Ale stalo se mi, že jsem si přistihl při nějakým mechanismu, jo, že jsem si říkal, že jsem si třeba najednou přistihl, že po představení večer si jdeme sednout s klukama, jíme nějaké jídlo, jo, dáme si tam nějakou sklenku vína, něco a najednou jsem si říkal, proč to vlastně dělám, jako už mi to nedělá dobře. Tak takový, jako že si člověk uvědomí nějaký mechanismus, do kterého vstoupil, ale že bych tedy chtěl bojovat za nějakou myšlenku, tam já si myslím, jo, že potom, tam buď to bojuješ ven, nebo dovnitř, jo. Tam je to už napováženou, ta závislost. Buď to bojuješ proti lidem, anebo bojuješ proti sobě, zničíš se prostě. Máš tam něco, máš toho nepřítele. Jo. Jakmile uvidíš nepřítele, jakmile uvidíš něco nepravého, s čím potřebuješ bojovat, nebo co ničíš, tak tam si myslím, že už ta závislost je potom zhoubná. No. Můžou být závislosti legrační, sběratel mincí třeba, nebo sběratel známek. Jo. To můžou být takové závislosti, které nemusí nikomu škodit, nebo může ten člověk dokonce po sobě zanechat nějakou podivuhodnou sbírku. Jo. Otázka je, do jaký míry on nadřadí svoji touhu po známkách a pomincích třeba rodině. Nebo, jo, pokud omylem nespálí jako Maximilián Dráb modrého Mauricia. A toho zahubí. No tam je, a vidíš, ale to je krásný příklad myšlenkový závislosti. Je zrovna ten zrychlejší půl Maximilián Dráb, který sebe sama jako zemře, protože spálil nějakou známku. To je ono. Jirdo, ty jsi byl teď na Novém Zélandu i v Austrálii. Už v roce 2017 si tam byl poznávat maorskou kulturu. Řekni mi, můžeme se
u této kultury také něčím inspirovat, třeba tak, jako tebe inspirovala toltécká, peruánští indiáni a podobně? Našel jsi tam? Jsou tam zvláštní momenty. Já jsem nestudoval maorskou kulturu nějak jako. Já jsem se potkal s nějakými Maory a tady jsem v Čechách dělal pořad s Maorem, který se jmenuje Tekaha, mistr porodního umění maorského. To mělo velký vliv na naši rodinu, díky tomu dcera rodila doma, protože právě on dělá semináře i pro muže a měl velký vliv na našeho zeťáka, který se z toho zpočátku spíš bál, ale právě při setkání s tím Maorem pochopil tu určitou sílu toho, co to znamená být u porodu svého dítěte a dotknout se ho první. Jako, proč to má svůj význam? Všechny tyhle národy, ať jsou to Maoři, ať jsou to Hopi, ať jsou to Indiáni, Toltéci, ať jsou to Aboriginci, všichni ti lidé vždycky přinesou stejnou inspiraci. Určitou klidnou, velmi vnímavou, dalo by se říci v tom správném slova smyslu pokornou, ne úkornou pozici vůči životu, vůči prostoru, vůči vesmíru. Oni vždycky se vnímají jako součást galaxie. To je ohromná inspirace pro mě vždycky si to připomenout, že náš domov je galaxie. Jo. Galaxie. Tak to vnímají. Galaxie to je domov. Jo. Pro nás domov je možná náš dům nebo zahrada, nebo kde je domov můj, vlastně my furt nevíme. Ale je to galaxie. A to třeba přinášejí ku podivu oni společně. Pak většinou přinesou překvapivý poznatky ohledně třeba placenty. To nejzajímavější věci o placentě jsem slyšel od domorodců, když vysvětlovali význam placenty, proč je důležitý, aby dítě vědělo, kde je jeho placenta, proč ji dávají pod strom, nebo na ní vysadí strom a každý indián ví, kde má svou placentu a chodí s ní komunikovat, když potřebuje poradit, když je ztracen v životě, když má pocit, že ty myšlenky ho dohánějí, tak má místo, kde je jeho dvojenec. Jak když indián mluvil o placentě, tak jsem poprvé pochopil ten výrok Ježíšův, 2 budou spolu v jednom loži, jeden bude vzat, druhý ponechán. A já jsem teprve pochopil, že je to dítě a placenta v břiše matky. Protože do té doby jsem nerozuměl tomu výroku a když jsem se ptal farářů, co tento výrok znamená, tak většinou jsem slyšel, že to je takový temnější výrok, kterému nikdo příliš úplně nerozumí, co vlastně má znamenat. A v momentě, kdy indián mluvil, protože placenta vznikne ze spermatu a z vajíčka. Placenta není orgán těla matky. Ona se vyvine s dítětem. Je to jeho dvojenec. Je to dvojče. Je to něco, co s ním neustále komunikuje, co ho vyživuje. A s dítětem vyjde z těla ven. A ten jeden je vzat a druhý ponechán. Že jo, jako to dítě žije dál a ta placenta nežije dál. Je odebrána. Ona nežije ten život jako my. A domorodci často s ní zacházejí tak, že je někde. A dokonce nejen domorodci. Je to v Polsku existuje placentový háj, kde je háj stromů, pod kterýma jsou placenty lidí, kteří byli vědomí a pracovali vědomě, jak se svým porodem, tak s tím početím dítěte a s těma věcma. Tak to třeba celé to vědomí života, sounáležitosti, jednotlivé drobné úkony od podání ruky, kdy ti Toltéci vysvětlují, jak se podává ruka, proč si ji nechtějí podávat tak jako my, proč to třesení tou rukou vnímají jako agresi, proč si ji jenom tak ty ruce do sebe jako zaklesnou, zavinou a udělají jenom malinký kroužek. Nebo proč se dokonce ani nedotknou, jenom si nastaví dlaně proti sobě a jenom ucítí energii z dlaní. A to je to setkání, to pozdravení. Tak zjistíš, že právě tyto národy, nebo jak to říct, tyto civilizace, tato úroveň vědomí, bych spíš říkal, která se realizuje v těchto typech civilizací, tak mají mnohem jemnější postoj k životu. Je tam jemnost. Ohromná jemnost, která se vynořuje z toho uvažování, z toho křehkého prostě jako vměšování se do prostoru, do toho vědomí, že není radno dělat nějaký příliš radikální opatření, zásahy, zákroky, že je potřeba vždy promyslet to, co procítit, to, co chci udělat, abych věděl, jaký to bude mít dopad z toho celku. Zda budu schopen ukočírovat důsledky své jaderné elektrárny, kterou vybuduji. Zda
zda si vím, co dělám, jinými slovy. Nebo zda věřím, že to nějak dopadne, že se to jednoho dne vyřeší, jako v budoucnu se na to přijde, jak ten odpad, kam se to jako dá, nebo tak. Jo. A důsledky svých činů. No, vnímat je, no. Takže tam cítíš mnohem větší jemnost, křehkost a často jsou ty lidi, že jo, vyrovnaný, klidný. A vnášejí vždycky do té debaty takový ještě jiný pohled na věc, což mě u nich ohromně baví. Jo, že třeba, když se baví s indiánem a bavilo se o běhání, zdravé běhání, že jo. A jak si běhají lidi a proč běhají a jestli je dobrý běhat. A tam byl Asdrubal řekl, my jsme běžci, Aruakos, a my běžíme, abychom bubnovali nohama na tělo Matky Země, která pro nás je obrovský buben. A tento obrovský buben my rozezníváme svým bubnováním svých nohou. A tím, jak bubnujeme na tělo Matky Země, ona se nám ozývá a sděluje nám, jak je na tom naše tělo. Informuje nás o zdravotním stavu těla. A my běžíme, bubnujeme a zvuk v těle nám říká, kde třeba potřebujeme něco protáhnout nebo kde je nějaký problém. A takhle ti začne povídat o běhání. Indián, že jo? A tam vidíš, že oni mají ve všech úkonech, který my máme třeba jako mechanický. Chodím běhat, ne? Tak 5 kiláků uběhnu, hele, je to pro zdraví, trošku se prodejchnu, že jo, ty klouby a tak. Ale Indián bubnuje na tělo Matky Země, to je jeho běh, tanec, bubnuje a poslouchá, jak mu Matka Země odpovídá, on běží a bubnuje. A to je stav, který já chápu. To je to, co je mi blízký. Tomu já rozumím, jo. A proto setkávání s těma lidma je pro mě vždycky jakoby okysličující a vždycky mi pomáhá znovu si uvědomit to, jak je to snadný se nechat zamknout do nějakých představ, do myšlenek, jo, do těch systémů určitých myšlenkových a oni jsou víc ve styku s tím životem, s tím proudem. Pořád jsou ještě s tím životem. Mají okolo ty zvířata, všechno tam je, oni žijou pohromadě, ten kmen žije spolu, ti lidé se znají, je to mnohem společnější zážitek, který zároveň je velmi překvapivě jemný. Ta jemnost jejich a zároveň vnitřní pevnost a vznešenost jejich. Když je vidíš na jevišti, oni sedí tam mezi ostatními ve svém tradičním oděvu a ten člověk není vůbec jako legrační nebo směšný, že by si říkal, no ten se vymodil, jako podívej se. Vůbec. Tam sedí vznešená, nádherná bytost, která ví, co dělá a má na sobě oděv, který si sama vyrobila. To je úžasný. To je pro mě prostě vždycky jakoby, já nevím, jak to slovo použít vůbec, jako oblažující, ovlažující. Nevím, jak vyjádřit jako do hloubky to rozradostnění nebo prosvícení, prosvětlení, který nastává při setkání s těma lidma. Hluboký bratrství taky je to, ale. Jo, když se s nima obejmeš a stojíte spolu. A teď ty srdce tam jsou. A je to Maor, a je to Aboriginec, ať je to kdokoliv. A teď se držíte a čmucháte se, že jo. Maoři se čuchají, že jo, se opřou čelama a nasaješ toho druhýho, jako nasaješ tu esenci. Co to je? Tak to bratrství skutečný, nehledě na rasy a tak dále, myšlenky, prostory, to je síla. Když takhle můžeš to procítit a bejt, tak to je něco. Jaroslave, já ti moc děkuji za to, že jsi se s námi opět podělil o tvé vidění světa. Děkuji za trpělivost. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 15. února uslyšíte druhý díl rozhovoru s diplomatem, bezpečnostním expertem a někdejším architektem vstupu České republiky do Severoatlantické aliance Jaroslavem Novotným. Budeme opět hovořit o zákulisí velkých mezinárodních událostí, které se nás často silně dotýkají. Poslouchejte nás opět v pátek od 6:30. Tam byl zájem Západu zničit ten režim Asada, zničit Syrii v podstatě. Ten ISIS ten byl i financován ze Západu v podstatě, taky ze Saudské Arábie. Že? Al-Qaida je taky financována a státy zálivu financují tyhle ty složky. Milí posluchači, než se uslyšíme příště, pište nám své nápady a postřehy na naše facebookové či webové stránky Kupredu do minulosti. Na těchto stránkách si také můžete poslechnout všechny doposud odvysílané pořady. Martina Kociánová a Ladislav Henek se na vás těší. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.